Dobrý den, nebo večer. Já jsem z ateliéru Rio Frio a chci vám představit jeden z našich projektů. Je to teda projekt pilotní, kterým se zabýváme 8 let a je to záchrana a oživení parostrojního pivovaru v Lopči u Mšena. Pivovar v Lopči je v podstatě příběhem, my říkáme, půl tisícileté tradice vaření piva na Kokořínsku. Lopeč leží asi 55 km od Prahy a já jsem tam s mojí ženou Janou, architektkou, objevil před 8 lety takovouhle zajímavou průmyslovou stavbu, která stála v podstatě na pokraji své existence. Po tom, co tam výroba piva byla zastavená ve 40. letech, tak ten areál spravoval Státní statek a dovedl tu stavbu spolu s polistopadovými vlastníky v podstatě ke konci. Nás přesto v tom květnovém dni před 8 lety zaujala a rozhodli jsme se to takhle nenechat a pokusit se s tou stavbou prostě něco udělat. Mluvili jsme vlastně o tom naivním slově zachránit, které ale potom se začalo stávat skutečností. Tady vlastně vidíte stav, v jakým ta stavba byla. Od roku 2009 se nám podařilo přesvědčit památkáře, se stala kulturní památkou a nám se vlastně otevřely možnosti přesvědčovat úřady o tom, že tu stavbu má smysl zachránit. Mezitím jsme tam několik let investovali v podstatě všechny peníze a organizovali jsme tam různé brigádnické akce, začali jsme ten objekt vyklízet, mapovat, projektovat a přemýšlet o tom, jak ho vlastně nejlépe obnovit. Někdy v roce 2010 se to zlomilo. Podařilo se nám přesvědčit především Ministerstvo kultury, aby poslali nějaké první, řekněme, 100 tisíce na zahájení obnovy střech tohohle areálu, což vlastně byl proces, který potom trval asi dalších 5 let. V té době možná to pro nás bylo úplně nejtěžší, protože se pořád ještě zdálo, že to všechno je absurdní, že nám brzy dojde dech a že to vlastně nikam nepovede. Já vždycky říkám, že není jenom léto, ale je taky podzim a je taky únor a tyhle ty měsíce, kdy na člověka padá splín a tady v téhle té obrovské budově to na nás padalo opravdu hodně. Tady vidíte stav někdy v roce 2011 a pohled na poměrně značné množství obnovených střešních ploch. V té době jsme taky v roce 2011 začali komunikovat s veřejností, prostě nebylo to jenom o nějaké informační ceduly, ale začali jsme tam konat happeningy, z kterých se vlastně stala už tradice. Teď před pár dny jsme tam měli už 5. ročník a vidíte, že i do objektu v takovémhle stavu jsme se nebáli pozvat lidi, ukazovat, vysvětlovat, provádět, zvát tam umělce, hudebníky. Tady vidíte budování z jednoho z těch, nebo znovu obnovování jedné z těch stěžejních konstrukcí a to je vybudování toho dřevěného patra sladových půd, které v podstatě zmizelo až v nedávných 90. letech nějakou vandalským rozebíráním. Tenhle ten obrázek ilustruje dobrovolnictví, to, že nám přijelo taky pomáhat desítky, možná stovky lidí za ty uplynulý roky, že to bylo vlastně fajn, že jsme zjistili, že tím cílem není nějaká jakoby ta obnova, ale vlastně i si tu cestu k té obnově užít a přestali jsme se trápit tím, že to třeba trvá dlouho a tak dál. Tak teď je střih a vidíte vlastně, jak lobický pivovar vypadá dneska. Ty fotografie jsou od Andrej Lhotákové. Dneska můžeme říct, že pivovar je skutečně zachráněn, že se z něj stala atraktivita, ten snímek je nějaký uřízlej, to nevadí, atraktivita Kokořínská, že se o něm mluví možná i tady v Praze, že ta budova žije jako památka v podstatě, že k nám chodí návštěvníci, že tam máme pravidelný prohlídkový okruh, že tam jsou prostory pro výstavy.
A to hlavní, že se nám vlastně podařilo po 72 leté pauze v tomhle objektu znovu obnovit výrobu piva, což byl vlastně tak zásadní krok, který nás, ke kterému došlo na jaře letošního roku, a nás to až překvapilo. My jako architekti jsme se do piva v podstatě nehrnuli, ale podařilo se nám sehnat ještě jednoho člověka do party, a tím je Tomáš Fencel, který je taky architekt, ale on asi 15 let žije tím, že chtěl vařit pivo, a to vlastně tomu našemu pivovaru v podstatě vdechlo život. Já to vždycky říkám, že to pivo je takový šem, který se vlastně vložil tomu pivovaru zpátky, nebo tomu golemovi, do hlavy, a on začal dýchat, protože do té doby to byla taková libůstka možná pro nás, pro architekty, a taková intelektuální záležitost, a jednou za rok jsme měli happening a přišli se na nás podívat lidi, a tím, že se tam znovu začalo pivo vařit, tak nám najednou začínají chodit lidi stovky, a prostě o tom to je, takže nás to těší, ale zároveň nás to ničí, protože nám to bere prostě strašně moc času a energie, a zjistili jsme, že budeme muset to nějak začít řešit jako profesionálněji. Tenhle ten obrázek je aktuální, je vlastně z minulého týdne, kdy k našemu údivu jsme získali takovou prestižní cenu Národního památkového ústavu právě za to, že ten přístup, kterým jsme přistoupili k záchraně a oživení tady toho objektu, je vlastně jako asi unikátní. Díky.